Je to tady zase, to úžasné období roku, kdy se Hollywood snaží podojit všechny své kultovní hororové značky a filmy. No a tentokrát si vzal na paškál jeden z těch nejikoničtějších kultovních hororů všech dob. No, co hororů, i filmů. Vymítač ďábla, nebo také anglicky Exorcistu. No a i když mě to úplně neděší, tak ne vždycky tyhle ty pokračování a remakey, rebooty, sérií musí dopadnout špatně. Někdy, když se sejde dobrý tým, dobrý tvůrci, kteří mají lásku k té původní značce, k tomu původnímu filmu, dokážou vytvořit něco, co opravdu stojí za to. A tak jsem se rozhodl tomuto kousku dát přesto šanci. Přece jenom Vymítač ďábla už měl jedno kvalitní a skvělý a doteď nedoceněný pokračování trojku. Takže je na čase se podívat, jak je na tom tento nový přírůstek do série Believer, neboli česky Znamení víry, jestli to stojí za to, jestli to dostálo očekáváním, a nebo jde jenom o rychlý cash grab, který vlastně nic jiného nenabídne. Sponzorem videa je server Kinobox, nabízející přehled kinoprogramů, hromadu novinek ze světa filmů, číselné hodnocení pro filmy a seriály od 1 do 10 s prokliky přímo, kde film zhlédnout nebo koupit. Jsou zde filmy zdarma ke zhlédnutí anebo seznam kinopremiér. Nemá cenu vás napínat a rovnou vám řeknu, že ne. Nový Vymítač ďábla opravdu nestojí za vaše peníze a dokonce ani za váš čas. Jedná se opravdu o zbytečný film a hlavně zbytečné pokračování, které toho moc nenabízí. Je to vlastně jen takový poloremake, který je extrémně suchý a extrémně bezpečný. Postrádá to jakékoliv čaro, a atmosféru původního filmu a tak je to jenom suchý produkt, který vás bude většinu času spíš nudit, než že by vás nějak natchnul, případně představil nějaké nové myšlenky, motivy či zajímavé postavy. No a extrémním způsobem to selhává i jako pokračování původního kultovního filmu, protože se nám tu vrací nějaké ikonické postavy a herci, respektive herečky z toho originálu. No a tady to opravdu nefunguje, no a naopak to spíš ještě kazí zážitek a vzpomínky na ten originální skvost. Navíc tyhle postavy se tu tolik ani neobjeví, ani tu tolik nefigurují, a to i přesto, že některé trailery to berou jako hlavní lákadlo na tento film, jakože tady bude zúčtování mezi tím démonem a postavou z originálu. We've met before, mother. Ovšem, to tady opravdu nečekejte a tyhle postavy se tu objeví fakt jenom na chvilinku. Ale abych byl fair, když se podívám na tenhle ten nový přírůstek do série optikou, jakože je to nový hororový film a nebudu se na to koukat jenom jako na pokračování originálu, tak to pořád stojí pěkně za hovno. Přitom se ale zdaleka nejedná o takový bizár ani kravinu, jako byly dva předchozí Halloween filmy od pana Greena, které mě ještě teďka opravdu poznamenávají a straší v nočních můrách. Ovšem ne z toho, jak by to bylo děsivé, ale spíš jak to bylo hrozivé. Evil dies tonight! Evil dies tonight! Show grief your fucking tits and say, you know what? Let's go! Tenhle ten Exorcista jde v podobných šlépějích, jako to měl Halloween z roku 2018. Jde opravdu o velmi bezpečný pokračování, takový re-sequel, něco jako bylo Force Awakens pro Star Wars. Tvůrci se nám snaží dodat ten samý feeling, ten samý film, jako jsme zažili před hromadou let, jaký milujeme a doteď na něj krásně vzpomínáme, akorát v trošku jiném kabátku, modernějším kabátku, a nesnaží se tu vymýšlet nějaké extra šílené motivy a myšlenky. Je to asi to nejvíc bezpečný pokračování, jaký po letech může být. Jenomže replikovat krásu a jednoduchost původního Halloween filmu, který je jednoduchý slasher, je opravdu mnohem jednodušší, než se to pokusit u Exorcisty, Vymítače ďábla. Film, který je tak moc bohatý na myšlenky, témata, které jdou opravdu do hloubky a říkají nám něco o lidské nátuře, o naší prostě přirozenosti, o naší víře a o tom, jak je tahle víra často zkoušena napříč celým naším životem a hrozivýma věcma, které nemají vysvětlení. Třeba proč se tak strašné věci dějí mladým lidem anebo dětem, kteří jsou naprosto nevinní. Původní Exorcista je prostě film o zkoušce víry a rodinné lásky. A tohle ani jedno z těch témat dostatečně neprozkoumává a nepracuje s nimi na takové úrovni, aby to stálo za to. Ve své podstatě jenom představuje ten stejný příběh jako jednička, ale v mnohem horším provedení. Ano, Znamení víry se to opravdu snaží napodobit, a to jak podobnou metodikou, tak i strukturou samotného příběhu. Jenže tady tvůrcům a i scénáristům chybí právě ten a nedokážou zachytit to čaro, které ta původní klasika měla. Ve výsledku nám tedy zůstává jenom nejvíce nudný, ostrouhaný a nezáživný film o posednutí a vymítání, jakých jsme viděli desítky.
Přičemž ale tohle v sobě nemá absolutně nic speciálního, krom té nálepky Exorcista na sobě a podobných masek, které jsme mohli vidět v prvním snímku. Přičemž se tady tvůrcům opravdu nedaří se nás pokusit ani vyděsit, vystrašit nebo napínat s tím očekáváním, co přijde dál, jak se ta situace vyřeší a tak dále. Tady je to všechno od začátku jasně nalajnovaný, vy půjdete po té cestičce, která vám je ukázána a nikde vás ten film nepřekvapí, nešokuje a vlastně ani nevyděsí. Největší hřích tohoto filmu je opravdu to, že je hlavně nudný. Je sice bezpečný, není to žádný bizar, který by svým zpracováním extra flusal do tváře celé sérii nebo hlavně tedy původnímu filmu, ale je to tak moc nenápaditý a ostrouhaný snímek, který jde tou nejvíce střední možnou cestou a zpracovává témata, věci a scény, které jsme už viděli tisíckrát lépe provedené, nejvíc nudným stylem. Přičemž tu tvůrci nejsou schopni přinést cokoliv nového až na jediný malinkatý nápad o volbě, který si ale rozebereme až později v této recenzi. A ani to opravdu nestačí. První film měl posedlou holčičku, tady budeme mít posedlé holčičky dvě. První film měl vymítání skrz křesťanskou víru, tady budeme mít vymítání skrze všechny možné víry. A tohle působí také nechutným korporátním dojmem, jakože se tady fakt snažili kravaťáci promyslet to tak, aby to bylo co nejvíc přístupný pro všechny, co nejméně ofenzivní pro kohokoliv, bez toho, aniž by kompletně chápali ty motivy a témata původního filmu. To, že ve Vymítači ďábla byla křesťanská víra a kněží, neznamená to, že to je film o křesťanství. Ten film používá tyhle ty věci jenom jako nástroj, jak odvyprávět mnohem hlubší myšlenky o víře, která může promlouvat ke komukoliv, bez ohledu na to, jestli vůbec jste členem jakéhokoliv náboženství. Místo nějakých odvážných a zajímavých voleb tu máme tedy tu nejvíc bezpečnou cestu, která se opravdu snaží nikoho neurazit a vlastně tím nemůže ani nikoho nadchnout. A tak je 50 let starý Exorcista mnohem bohatějším filmem, který je více relevantní tím, co říká a svýma myšlenkama, než tahle nová slátanina, která vlastně nic neříká. Tady jde strašně cítit, že se prostě tvůrci a studio za filmem bálo, že když tu bude jenom křesťanství, tak si lidé budou stěžovat, jak je to strašně zpátečnický a že to zastupuje jenom tuhle tu víru a jsou tady i víc exkluzivní víry. A kdyby se rozhodli, že to tentokrát nevezmou přes to křesťanství a vezmou tam nějakou jinou víru, skrze kterou to budou zpracovávat, aby se rozkoumali i jinou kulturu, tak by tu byl zas jiný tábor, který by si stěžoval, ale v originále bylo křesťanství a tenhle film je proti křesťanství. Takže radši se tvůrci rozhodnou zavděčit se všem. No a z toho nám vznikne doslova vtip. Vtip z konce z parodie na původního exorcistu s Leslie Nielsenem jménem Repossessed, v češtině bláznivý exorcista. Doslova je to vtip na konci téhle z té parodie, že se sejdou všechny víry, aby tady zastavili zlo a ďábla. A tady tohle je realita tohle filmu. Do toho je tu ještě ten extrémně divný, podivný trend, který musí být zastaven a musí skončit. Trend současného Hollywoodu, který mi trhá nervy a nedává absolutně žádný smysl, že každá legendární postava z ikonického filmu vracející se do role po 50, 60, 70 letech musí mít úplně ztroskotaný život, který pro ní nedává smysl a nemůže prostě žít si spokojeným životem nebo mít osud, který je víc smířlivý. Přičemž od téhle z té postavy to už absolutně nedává smysl. Když tu naštívíme Chris McNeil z originálu, tak se nebaví několik let se svou dcerou, protože zavděčila svůj další život kariéře a práci na knížkách o těch událostech, které se staly jí a její dceři, což jí ta dcera nikdy nedokázala odpustit. A to absolutně nedává vůbec smysl, když hlavní vlastnost té postavy z originálu je to, že to milující matka, která je schopna pro svoji dceru udělat absolutně cokoliv, obětovat pro ní cokoliv a miluje ji nad vše ostatní. A oni tady vymyslí tohlensto? To je prostě absolutní zneuctění jak té postavy z toho původního filmu, tak i samotného snímku. Mám pocit, jako by současní scénáristi, tvůrci nebo studia nedokázali přijít s nějakým rozumným obloukem a vývojem pro tyhle ty legendární postavy, bez toho, aniž by jim domrdali život a jejich cesta, jak udělat zajímavý oblouk a vývoj, je to odmrdat jim tenhle život. Co to sakra je? Navíc tohle přivedení těchhle z těch legendárních postav do tohle konkrétního příběhu a filmu bylo absolutně zbytečný. Nejsou tu v zásadě nijak relevantní, zaberou tady prostor na 10 minut, který vlastně jenom zdržuje veškerý dění a je to strašně zbytečná nostalgie, která tu opravdu nemá moc co dělat. Je to absolutně zbytečný, nepotřebný a patetický. Nikdo z nás nepotřeboval vidět 90-letou herečku, jak tady dává tyhle ty laciný hlášky do traileru. We've met before. Navíc to, že tu máme tu samou entitu, která před 50 lety posedla Regan, dělá celý tohle ten koncept
mnohem méně strašidelnějším. Protože to působí, jako kdyby tu existoval jenom jeden démon, který se rozhodne jednou za 50 let posednout holčičku nebo dvě. A to je všechno. Zatímco originál nechával všechno tak nějak dost vágní, nic extrémně nevysvětloval, aby to působilo tím tajemným dojmem, kdy prostě není jisté, co se děje a proč se to děje, což dělalo celý ten koncept strašidelnější a víc děsivý, protože se to mohlo stát komukoliv z jakéhokoliv důvodu. A i když tu byly jemné náznaky, proč se to mohlo stát, nikdy nám to film nepotvrdil ani nevysvětloval. Tady je to samozřejmě hnedka od začátku očividný, proč se to stalo. Je to vysvětlený a to dělá opět tohle celé mnohem míň strašidelný a zajímavý. Do toho práce se samotnýma posednutýma dívkama není zdaleka ani tak surová a hrozivá jako v originále, kdy se fakt dějou místama extrémně nepěkný věci nebo znepokojivý věci. Tady to jede na půl plynu a nepředstavuje to vůbec nic novýho. Jsou to spíš jenom určitý odkazy na originál a pak jsou tady nějaký narážky na to, co by mohlo být jako zajímavý, ale nikdy ten film nejde s těmihle koncepty tak hluboko. Jako třeba, když si vzpomenu na tu scénu z originálu s těma nůžkama a co potom tam dělá a říká své mámě ta posedlá holčička, to je absolutně hrozivý, nechutný a doteď to ve mně rezonuje. Tady nic takového nenajdete. Přičemž to celé nepůsobí ani tak urgentním a hrozivým dojmem až do samotného finále, protože tu nikomu nic nehrozí, nikomu se nic zásadního nestane a není mu ublíženo, výjima jedné scénky, která opět ještě akorát kurví ten originální film a zbytečně ubližuje hlavní postavě z toho původního filmu a fakt zbytečným dojmem a nikdo tu vlastně nezemře, což je tak strašně vtipný. Až teda na to samotný finále, tam se dočkáme něčeho podobného. Samotný vztah rodičů s dcerami tu není do nějaké extrémní hloubky vybudovaný. Ano, ten hlavní otec se svojí hlavní dcerou mají nějaký vztah, který je určitým stylem načrtnutý a jsou tam nějaké věci, které jsou zajímavé. Ale rodiče té druhé holčičky vůbec nejsou nějakým zajímavým způsobem rozpracovaný a jejich vztah nejde právě vůbec do hloubky. A působí to, že tu byli vrženi jen proto, aby nějak posloužili ději, ale vlastně to nejsou postavy, které mají co nabídnout. A který existují mimo záměr samotných tvůrců a scénáristů. Jediné, co vlastně zajímavého film dokázal představit, je to téma volby, které jsem už nakousl. Volby, která je ale odhalena až na konci samotného filmu a pracuje se s ní potom i ve finále. Ale i tohle téma je dost vágním způsobem zpracovaný, nejasný a vlastně nedává i smysl, kdy určitá postava je potrestána za nějaké rozhodnutí někoho jiného. A to je prostě strašně zvláštní styl, jakým tohle to odvyprávět a co nám to vlastně o té volbě jako takové říká. Ale tím, jak je to vloženo čistě do samotného finále, to působí, jako kdyby s tím ten film celou dobu nepracoval, celou dobu na to nikdo nemyslel a na konci si někdo vzpomněl, a počkat, možná, že bychom to mohli nějak využít, to, že to jsou dvě holčičky a nejenom jedna. Tady opravdu není moc co pochválit. Na jednu stranu tu nejsou ujeťárny jako v Halloween trilogii, kdy tam jsou strašně podivné postavy, které mají nějakou svoji výstřednost a divné dialogy a jsou tam jen proto, aby je Michael Myers mohl zabít. Oh man, I got peanut butter on my penis. Všem na druhou stranu to není nějak zajímavý, zábavný ani záživný film, který v prostřední části nudil natolik, že si lidé v mým kině začali povídat. A v samotném finále příběhu mi bylo vše tak moc jedno, že jsem v tom kině začal reálně usínat. A to se mi sakra dlouho nestalo, prakticky nikdy v životě. To byla ve výsledku jediná výhoda těch laciných jumpscarů. Aspoň dokázali probudit diváky, aby neprospali celý finále a dozvěděli jsme se, jak ten plítkej nezáživný příběh končí. Sečteno a potrženo, jak jsem říkal, absolutně nemá cenu, abyste za tenhle ten snímek vyhazovali vaše drahocenné peníze a ideálně ani plýtvali vaším časem, protože podle mě Znamení víry nestojí ani za to, abyste si ho pustili doma, když budete mít náladu, není nějaký horor. To mnohem lépe uděláte, když si pustíte znovu originál a třeba tu trojku, pokud se vám původně nelíbila nebo jste nikdy nedali šanci a koukli se na tyhle ty horory. Protože i trojka je extrémně nedoceněná a je to skvělá ukázka toho, jakým způsobem se dá dělat kvalitní pokračování na Exorcistu. Vzít ty stejný témata, náladu filmu a myšlenky, ale zpracovat je v kontextu úplně jiného příběhu a přidat k té debatě něco zase nového. V tomhle Exorcista 3 exceluje a v tomhle Vymítač ďábla Znamení víry absolutně selhal.
No a tohle by bylo vše pro tuhle tu recenzi. Budu moc rád, když se kouknete do popisku videa na možnosti kanál podpořit, ať už se podíváte na Kinobox a ohodnotíte tam Vymítače ďábla, nebo jestli se podíváte na Hero Hero, kde momentálně vychází dojmy z každé epizody Lokiho, už tam máme dojmy z druhé epky, takže budu moc rád, když se na to podíváte. Nakonec totiž musím poděkovat všem těhle těm členům i lidem, co dávají třeba super díky v chatu jako naposledy u mého hororového videa. Díky moc za tuhle tu podporu, extrémně si vás všech cením. Ono stačí, když spousta z vás dá jenom malou finanční podporu a to změní naprosto všechno, protože jen díky vám se můžu tak moc věnovat těmto videím. Mějte se krásně a vidíme se někdy příště. Zdarec.